Zdravím všechny, vydal za pevnost a dneska jsem tu společně s Hackrem. Čau ty lidi. A taky společně s Noobem. Čau ty všichni. Tohle Noob, co? Strašnej teda. A proč jsme všichni tři? Musíme být najednou bloku. Jako, co to všichni co dělat? Je těžko říct, jo, pánové, ale... A ta hlínečka, muset... co když to vytěžím? Ale Hackre, nemáš třeba kráty nebo takhle? No mám, ale prostě mě stream, já nezbuším. Ne, nezbušíš, ale za to, že Noob... Dobře začal. Tak, teď mým bez pevnosti jste viděl stov, a Noob ti pomůže, jo? Dobře, tak jo, tak jo. Jak ten vzal zletěl, že? Dobře, tady má ty bloky a pustat mi ostrov. Dobře, tak my ti postavíme ostrov teda Hackre, jo? A co tady zkoušáš, že Noobe? A hlína, dobré, tak jo. Tak já to trochu rozšířím, teda když mám jeden blok, pitomej. A vy mi budete stavit ostrov, že jste takovým ovocem sem přijde, to nosíte mi strašně štve. Ale hoď mi hlínečky. Jo, no, hodáme nějaké nějaké bloky, hlínečky a podobně, nebo tak. No dobré, tedy, ale budete mi stavit ostrov, jestli ne, tak vás zbuším. Hliny, modliny. O, tak jo. A teď makujte. Tak jo. Počkejte si nějaký bůh, že? Já tě uctívám, hlinečka. To není žádný bůh, ty Noobe, to je jenom pitomý hacker a nás tady vydírá, víš jak. Já vydírám. Ježiš, jsi spadl, já jsem volil. Tak co, makujte, vás mám střelit lukem. Ne, dobré, ježmarja, hacker. Makáme, hlinečky. Už máme, v klidu ne, však jsme tady měli mít, máme tu jeden blok, ty vado svět. Už co tady máme s tím dělat, no, tož jako s tím znaděláme, ne? Jako ano, děláte, postavíte ve stranu a střelím. No, tak jo, a já nečím nám třeba, nevím, tady dát něco nějaký kubrustou jako generátor nebo tak. Že Noob určitě zahlinu jako makal. No to co dobrá, tak jo, hele Noobe, tady máš věci. Jo Noobe, ale... Jo, hliny, dej mi hliny. Běž tam pro věci. No hlinu dostaneš, všechno. Když uděláš cobblestone generátor, jo? Tak tady to máš. Já umím udělat generátor. Ale umíš, prosím tě, tady to udělej, tady to postav a... Co to je ten generátor vůbec? Že generátor na to bys mohl těžit, ne? To škudník tam postává, dobré. A jak se to ukáže, jak se to dělá? Okay, jo, nekeči. Jo, jako vidíš to, hele. Hacker ti to... Počkej, to je nějak, že dáš tu vody a pytle, práce, ne? Já jsem spadl. Fakt, že jsem profi, když furt padám. Už to máš, jako Noobe? Máš to Noobisko, nebo jak to vypadá? To se dává nějak ta vody a lavy? No to je... Ježmarja, to si ještě stranu, co jsi normální? Co to je toto? S takovým bylo musím zdělat galaxii, jako. Já to neumím, no, tak co mám dělat, ty Ježmarja, mi hlíně neumím to. Profiku, ukáž mi, jak to dělá. Jo, jako Noobe, pozor, já to tady trošku postavím. No, ukáž, já to neumím vůbec. Hej, ale potřebujeme Hacker v tom případě nějaký krompáč, jako jo. No tak ten ti samozřejmě dám, jako to se bez neboj. No, to budeme rádi, že nám dáš krompáč, no. A víš co, hlina. Tak neboj se, Noobisku, hlinu dostaneš, když budeš těžit jako pořádně vzorně. Že samozřejmě, takže jo. No to, já si postavím hliněný baráček. Dej mi ten kyblíček, Noobe, hele, ještě jo. Tady máš, no, kyblíček. Dejte si, dejte, už máte ten kompletní generátor, dostatý město. Tak jo, už dáme, hele, tady je pane Hacker v kličku, jo, hele. Takže, tady dáme takto třeba, a tady dáme takto, a ne, to je blbost. Lalala. Bych chtěl ještě o jeden to posunout. Co tam děláš jako tady, Noobíku jeden? Si stavím hliněné baráčky. Takhle, a takhle, tak jo, a je to tady krásně, no. Takže jo, Noobe, můžeš těžit. Jo, jako prej Noobe, prej těžit. Co, já ne, ty. No, tady máš krumpáč, ale Noobe. Ne, on říkal, že budeš těžit ty, ten hacker, že hacker se říkal. Dělej těžte. A jo, hacker prostě říkal, hele Noobe. Hačker, jo. Aha, ty jsi ten hačker, že? Víte, snad taky jsem profi. Já jsem hacker, jo. Hele, dívejte se. Hačker a dáš mi nějakou hlíní ještě? Jo, když budeš těžit, teď komu s tou. A já nemám, ne, to neumím. Dívej se, Noobe, dívej se, on dívej, vidíš, že to fakt existuje. Je tady dokonce speciální věc, kterou nemáš, dívej se na to. Dirt bucket, vidíš to? Dej mi to, hlina v kyblu, yeah. No dám si to, když natěžíš všechny ty cobblestony, tak běž tam těžit. To dějte, dejte už. A jak se to těží, takže hodím ten krumpáč po tom šutru? Ne. No, to nefunguje. Ne, prostě těž, ty vado, jsi normální. To nejde, no, tak jako... Což dělaj, nebo tě přemůkám. A tě kabli jakési, ty vado, ale Hackre, nechtěl bys nám na tomhle světě udělat třeba radost, nebo tak? Je s váma, bylo nemá, nechtěl jsem nic společného. Nechápu, proč jsme se dostali tím portálem všichni. No a taky nevím, tyho Hackre, ale taky mi to nedělá moc velkou radost, tady jste ubyt. Jsi nevíc otrávný člověk na světě. Ano, už jsem to vykrafil. Co jsi řekl, mám tě vykraftit? Ne, jaký vykraftit, v klidu. No, vytěžil jsem, dej mi tu kybl. Chceš ten dirt bucket? Kybl s hlinou, jo. No, dej mu hoď, má kanál, dám mu krumpáče. No, přesně, dej mu krumpáče. Hliny, tady kybl, má, hliny, tady to. Kybl. Já vám něco řeknu, tyjo, dámy a pánové. Víte, proč jsem profík? Protože jsem samozřejmě byl chytřejší než Noob. A řekl jsem mu, že dostane samozřejmě dirt bucket, víte, co to znamená? To znamená, že jsem vzal úplně obyčejný kyblík s obyčejnou hlinou a prodal jsem mu to jako největší jako nějakou věc, kterou vůbec on nezná. To je ale chytráctví, co? A takhle to funguje v životě. Pokud jste chytří, můžete takhle mít lehkou věc a máte to hnedka lepší, protože na vás makají druzí. Tak co mi makáš, dělej, pohni sebou, hník se, nebo tebe, tož tady přivolám blesky. Tož víc makej.
To je blbec. Jo, to je teda. Tak budeš makat ty. No počkej, já si počkám, až přijde tady noob, jako jo. Tak jo, jsem tady. Mě nezvedme pracovat, ale prostě budete makat. Jo, však já... Makej. Jo, já jdu makat sem, dívej se, já tady budu těžit, vidíš to? Dívej se, tady takhle těžím, takže... Když tady položím svůj kybl hliny? Ne, nestav tady hliny. Co tu děláte, jako jste normální? My nic, my tady přežíváme jako ty, hele. Tak se budu hlinečky, no, dej mi. Hekre, tož ty jsi, proč jsi náš takový zlý, že mi nic neudělali? Hlinačka, jako dobře, no, tak já nás budu hodný. Já vám dám lucky bloky. Tak to je paráda, děkujeme. To je za lucky bloky. Dobře, no, a já si jdu postavit svůj vlastní ostrov, že vy dva. Jste takový blbou, nic to není možné. A počkej, dej mi hlinečky. Ale nevidíte, už mi nevidíte, pěkně dlouho. Letím pryč do vás, už si stavit svůj vlastní ostrov. Ty vado, hekre, kam jdeš? A nemel furt, ty vado. Vidíte, vy jste blbouní, já jsem stejně na chvilku ostrov a ty tam hníte vy dva. OK, takže to vypadá. Jsme teďka teda my tady s Nubem, že? No, to vypadá jak sliny, takže budeš no, pít. No, ty vado, padej, můj barák, ty jsi odsásovník teda, no, tak já se dovidím, že ty lucky bloky. Oh, dívej se, ten velký lucky blok, co tu mám, vidíš to nubisko? Ne. Wow, diamant. Suroviny, nádhera. Dívej se, co mám, Nube, dívej se, vidíš to? Dej. No, máš to tady, na. Naschledanou. Taková škoda. Já to hekra ještě slyším, to je odsasovník teda. Jak jsi to udělal ten kybel? Normálně jsem ho od hekra koupil za práci, já jsem makal, víš, padej. O, ne. Oh. Tož co, Nube, jak se ti daří, ty kráso? No, já nevím, já potřebuji víc hliny. A na co hlinu, to nepotřebuje. Ale už mě nevím, jste blbouní, já už letím za vama. Hej, co, já tomu jako nějaký naštvaný. Evil Potion. Už na se chcíplo. Stavej prostě, dělej, stavej sokrou. Ježmane, co se děje? Ty se neumíš respawnovat. Hekre, čau, co tu děláš, jako, co tu děláš? Ty blbouní, už jste mi nebyli počítaš. Já jsem měl stůl, chutí vám přerazit všechny kosti na těle. Ty jsi blboun. Hekre, pomož nám, hekre, pomož nám, prosím. Jež dobře, jak já jim pomůžu teda. Jo, hekre, prosím tě, ty nám pomož. Zabil jsem vám toho videra a teď mi poslouchej, že se kre, jo? Jo, už mi tě posloucháme, hekre, co se děje? Pokud v noci zemřeme a to, že se fakt jako blíží gastové, tak se spavne mocný v Heidrobrine a to by byl konec nás všech, už bychom se měli nespavnili. Takže teďka vám budu pomáhat postavit pleče ostrovu zabezpečený. A poté, jako budeme přežívat tu noc, jo, plnou gastu. Dobře, hekre, to zní dobře. Se bojím, tak hodně, musíme něco tak dělat. Tak jo, vezmi nějaké věci a bloky. To je Luki. Jo, to je můj Luki, dobře. Tak jenom pomoct teda, akorát tady bohužel mám bedroky, mám maximálně hliny, tady mám nějaké hliny můžu získat, no. Pít to mi počítač nefunguje. Tak aspoň, že tak, ty jo. Tak tady z hliny musím postavit barák pořádný, no. Tak počkej, tak nejsou tu nějaké jiné věci, to bych chtěl, že bedroky takové. Ne, můj meč, jako. Co byste si ještě dělali? Ne, my nic, jako, my to stavíme. No dobře, a studánka, ty jo, to tam bude hezkého. No! Vy jste blbý, ježišmarjo. Jakoši, makejte. A však ty, hekere, si říkal, že nám teď pomůžeš. No však já už opakuju tu hodinu s váma, dělejte. Blíží se noc, a to rychle. Jo, však já jsem si dělal inventář, co to máme. Pevnoste. Já jsem si, že to je nějaký dobrý potion, dívej. Ne, žádné potion, radši nehazej. Ne. Radši pro jistotu, ne? No jasně, ale kdo nám teď pomůže, dělejte, tu máte hlinu, vaky, kde stavíte, pro brzy nic. Hlinu? Jo, hlina, ale Nube, hlina. Pojďme, rychle stavíme barák pořádný, tady bude fakt totální gastovanost, takže musím pořádně rubat tady. Tak jo, pojďte, rychle, hlinujeme. Tak jo, dělejte, makejte, sakra, to se nedá. Mě ani nefungují systémy, ani počítače. Já mám hlinu. Jasně, jak makáme, co se dá, jako, to by jinak jsme nebyli my, kdybychom nemakali, jak máme makat, že? Makáme. Jo, já ti dám hlinu, jen počkej chvilku. Tady máš hlinu. Přesně tak, Nube, makejme. Musíme tady pořádně makat ty hliny. Hlina je hlina, život je život. Dobře, tu hlinu nemusíš furt valit. Makejte, dělejte, gas co nás zničí. Jo, makáme. Pořádně to musím obránit, musím dělat totální barák. Pořád dvojvrstvy, že by byl fajn. Jo, jako makejte, hlavně něco dělejte. To je normálně legendární. O, tak end portal, dropper. Profíka háčker staví se mnou hliněný baráček. Jo no, všichni stavíme společně, to je paráda. No, mě si tak nefondíte, já to nemám rád, tady jsou vám, myslím, to hlavně pod mojí úroveň, vy ani někde stvoje antigena entou a přes kontinéry a antigena sedmou krát lomeno ent exaroton, ty vado, ty nevíte vůbec nic, jako vy jste pej blbý. Jaké kontejnery? Hej, jaké kontejnery, hele, hekre. To jsou programovací kody, tady vy jste pej blbý, já nevíte, co to je za to, ty, na ten IQ 200 jako já. Však to nemáme, no, ale na co nám bude také IQ, no, jako. Co, a zaplatíš tím jako nějaké, jako že ne, jako já nevím, účty nebo jako co si myslíš? Jo, třeba jo, když jsem chytrý, jako na zhod vás blbou. Tak on makejte, stavejte kurňa. Jo, tak jo. Mě stačí hliny a jsem spoko. Jo, to je jo, dneska. Jako radši mám tady diamantové bloky, ale tak to se rád dělat, že jo, samozřejmě, no. Že když jsme na takém divném světě, tak teď ta hlina docela je vzácná, že jo, pozemky. Takové bloky. Říká, že hlina je vzácná. Ale to si nezvykaj, jo, to říkám proto, že tady dneska je taková bída ten den celkově. Tady se děje. Děte, práce kvapná, málo platná. Přesně tak, no, práce kvapná.
maloplatná, jak říkáš, no je to tak. No, hlínečka hezký a jedem. Jo, no, jedem, pořádně tady buildujeme, že, stavíme. Makejte, makejte uši, půjdete v autě. Jo, uděláme tady pevnost, že, pořádnou. Plňouchu. No, a nějak to snad přežijeme na tom jednom bloku, tyjo. Už jsme to teda z toho jednoho bloku postavili tady tenhle jako zutra, jako tady tenhle super jako dupr bunkroš. Super dupr, no jo. No, furt tady kecáte nějaké hovadiny a vůbec neděláte. A teď máme úplně pevnost, dobro. Jo no, hekre, co bys si víc chtěl jako. Dějte, už se blíží fakt ta noze, jako makejte. Zlínečky, no jo. Jo jo, tak jo, my tady rychle obrňujeme. Žádné okna radši, že? Tyhle pořád musíme ochránit, no. Tak snad to nějakým způsobem nepřežijeme. Já tady jsem s tím kodu. Ježmere, už tady se blíží, dějte, dějte. Jo, jo. No, tak kodu, jak to přežijem, nebo já potřebuji hlíny, já potřebuji. No, jenže to asi nenakoduje, on kdyby to mohl kodovat 30, tak už by to nakodoval. Jenže já nemám třeba šípy. Ajajaj, zombík. Víš, že to děláš, jenom ani. Ježiš. Dobré, už opomem tak. Tady máme laky blokáže. A, ne, to se voní, to se voní, to se voní. Ježiš, to se voní. No, tak jo, ta štyva do to jsou věci toto. Já se tady zahrabu do hlíny. Oh, tady je irony. Dejte pozor jako, sakura. Jo, ne, creeper, padej, jo. Čiže tak, tyvado. A co to je tady toto? Jako si koňu. Jo, to je koňu, to je salám, koňu, tak. Koňu, zabijte. Padej, tak. Už mene, soucíte se jako, jste normální? Jo, my jsme normální, pohoda, jako ne. To. Tak jo, tak rychle zalazím do baráku a už ty noc už se blíží. Jo, pojďme si zahrabat do hlíny všichni. No, dem, do hlíny se zahrabeme, radši zaděláme okna, tady po nás nestřílí, že? A bude to šumťácení. Zahrabu jedný. A bude. Tak jo, jsem tam nějakým způsobem přežijeme, že? Jo, já to sám, co se dnes tady přežiju, psychicky, ale nějak to dáme. Já budu být nahoře, jo? Vy dva dole. No, dobře, no, tak. Jo, tak jo, já si spokojím. To se dá dělat, že jo, samozřejmě, no. No, tak potka to tu. Už ale tady ještě vidím, že nějaká díra, tak to zaděláme a bude, no. A 7 hodin později. Stavejte, dělejte, stavejte! Ježíš, to už je noc, tak to. Co to je? Ne, to je tma jak v pytli. No vy blbali, se by tady rozsvítit. No my nemáme čím jako hacker, že si tež taky. Nemám. Tady máte. Jo, dívej se na to, tady máme torče. Tak jo, jdu nahoru, tam nějaké věci. Tady máte ruka šípy a dejte si pozor. Jo, tak budem, no. Tam, nemám, dej mi. Jo, já mám. Moje. Tady, počkej, jde, nubísku tady. Ještě šípy vám hodím, vy blbouní. No tak nám hodně šípy, když jsme při blbouní. No, ty jsi sám blboun. Jo, no, sám si blboun jako. Je, ticho buď, žeš mrňa. No, nedobré, mě hodil hlíny. Hele, já chci ty šípy, hele, nubísku, daj mi nějaké šípy. Jo, tady máš šípy. Ale tady máš, jako, hlák. Jež, tam venku jsou gastroje, já zahajím rychle brany. To v pytli, tyjo, nubíku, hej, to musím totálně, jo, to. Ale už, ale je vám jasné, že. A, teď to zahajím válka. Tady to bude docela válka. Co to je, tady všude jsou asi okolo teda. Jo no, tady jsou to nějací ubrečenci takový. To je strašně válka, pojďte mi pozor, dějte. Jo, tak už jdem. Nahoru, teda no s takovou. Ježíš, tam je nějakých polštářů, to je v pytli toto. Padejte, odsady polštáři. Ježíš, mene, to jsou blbaní, ani oba dva chcíplí, to je hrozné s těma. No, na druhý den oživím, teď jsem se zbavit těch gastů, kurňa. Pít tam i gastové, já nemám co pro to. Ach jo, to jsou měkoty. To máte vy potvoráci jední. Já to ne, to, moje síla se ztrácí, ty vado. Ne, mele tady mě přejde, já sakra. Já musím rychle na ostrov, já nemám co pro to, vy potvoráci jední. Tu máš ty potvoráků, kurně, hořím jak ten do pytle práce. No, ale prší, ještě že tak. No nic no, jdu to rychle tady obnovit a oživím na druhý den. Aspoň, že ten herobraně nastane. To bejte vy dveli jenom všichni. Já jsem tady jediný z vás noci přišel, vy jste volové, vy jste tam pochcípali. Jací volové, hej, tak počkej, není to ještě nějaký gaz, myslel, že tu jsem ještě něco slyšel. A tam je, já mu dám co pro to potvorákovi. Jo no, musíme ho šutnout, no. Tož musíme se neho trefit, že? A jo, dobrý. A už je mrtvý, je tu, hej. Takže jo. Nakonec jsme to přežili, zvládli. A postavím portál do přírody, získal jsem speciální bloky. A díky tomu jsou co dostaneme, borci, takže dobré. Dobrý. Super, tady toto, to je super. Takže dámy a pánové, pokud se naše video líbilo, rozhodně zapojte na like, dobré čtení. A u dalších videí zatím tady, ahoj. Čaute. Takže jo, zvládli jsme ten jeden blok v Minecraftu, jsme dobří, přežili jsme to a dostaneme se portálem domů díky hackerovi. Hacker je super. Přesně tak, já jsem určitě super, já jsem nejlepší. Fuck off! I'm the Trumpster, motherfucker.